dneska bude jedna taková ke kafíčku. Valer and Road Medical Problem ze Splitka s Grusom Stav Relish. Ula amigo. Joel. Jinak se snažíme připravit novou desku, kterou bychom tady příští rok chtěli pokřtít. Takže teďka ještě další novinka, inspirovaná věcí, nejlepším filmem na světě. Abdominal T. We'll be right back.
Pomalu se blížíme ke konci. Jedna pro kuřáky, jak říkal děda. Petruš, jak říkal děda, hřebíky do rakve. Poslední věc, malá doba temna. A pak je tady pecka ze Španělska, T-Fink. Těšte se, bude to super. Díky moc, tak si pojďte zatancovat a doufám, že to dobře dopadne a příští rok znova.
jste neuvěřitelný. Je vidět, že se ještě sem tam najde slušné publikum. Díky moc, máme trošičku skluz, musíme jít. Super, díky. Díky, mamá.